Zdravím ve vánoční čas. Chtěl jsem toto video udělat už dřív, ale opravdu jsem prostě nějak nestíhal, neměl jsem k tomu dostatek času. Takže trošku se zpožděním, ale snad se hodí i tak. Opět držím knížku Československé masné výrobky v ruce od Václava Šedivého. A z toho jednoho prostého důvodu. Sice dneska nebudeme dělat uzeniny, ale chci vám ukázat, že tato knížka se hodí nejen pro chlapy, pro kutily, kteří si chtějí vyrobit nějaký masný výrobek sami doma, vyzkoušet si to, ale i pro hospodyňky, pro ženy. A to z jednoho prostého důvodu, protože dneska vám chci ukázat, že i taková majonéza, která teď během těch Vánoc je hodně důležitá, jinak se dává do salátu a jinak taky se z ní dělá tatarka, kde zase půjde na chlebíčky na Silvestra, že jo. Takže abyste viděli, že i opravdu takováhle věc tady v té knížce je, vidíte, majonéza, vlašský salát, jo, bramborový salát, prostě jsou tam i vomáčky, jo, takže i tyhle ty věci se v té knížce nechají najít. Tak, to třeba je takový tip na pozdní dárek pro vaši druhou polovičku. Co budu potřebovat na tu majonézu? Takže podle receptury samozřejmě vejce, budu používat pouze žloutek, sůl, cukr, olej, to je základ, worcesterovou omáčku a plnotočnou hořčici. Já si teď vyklepnu vajíčka, dáme si teda, nebo jak jsem říkal, budeme používat jenom žloutky a hned vám ukážu, jak na to. Tak, než si vajíčko osolíme, přiměřeně. Začnu to šlehat a potom budu přilévat olej. Ze začátku je potřeba ho přilévat opravdu opatrně po malinku a až potom ke konci, až to bude hustší, tak potom se může přidat víc, ale těch začátků je potřeba málo, jo. Takže si rozšleháme to vajíčko s tou solí. A teď do toho vajíčka budu přilejvat olej. Vidíte, jak to krásně housne, jo, tak já si tady ještě s ně chvilinku pohraju, u toho vás nebudu zdržovat a na chvilinku to bude mít. Koukněte, jak mi to krásně, bylo krásně vyšlehaný, ale ta hustota, paráda, co? Tak, teď ještě do té majolky přidám trošku octa, to jsem vám na začátku neříkal, to jsem opomněl, takže trošičku octa, aby jsme to měli jakoby takový navinulý, ale podívejte se ta barvička, jo, prostě, no, tak je fakt, že jsou taky domácí vejce, jo, takže to je taky tak, no, že v obchodě to prostě nekoupíte, jo. A není na tom nic vlastně škodlivého, prostě vejce, že jo, a trošička oleje. Já si myslím, že toho oleje, co během roku do sebe dostaneme, je víc než nějakých tajdenc pár kapek oleje.
Takže já tam ještě do toho přidám ten ocet, zamíchám. O kterém jsem na začátku nemluvil. Tak Janí, drž mi to. Se to i ochutnat, že jo? Když jsme tam to odstavili. Bezva, bezva. Dám tam trošičku cukru. Pro chuť. Jo, na ty dvě vajíčka. Něco přes lžičku. Trošku toho Worcesteru. Ne moc. Tak, hořčici. Všechno to do sebe vmíchám a hotovo. No, nebojí tam taky dávat tolik. Tak. A mícháme a hotovo. Máme předpřipravenou, máme hotovou majolku, předpřipravenou na bramborový salát, anebo na tatarku. Jo, tatarku vám pak taky ukážu, jak se dělá, takže asi takhle, paráda. Jo, vidíte ta hmota, i přesto, že jsme tam přilili tekutiny, jako je ocet, jsme tam hořčici, Worcester, tak furt to krásně drží, jo, krásná majolka. Takže, pro tuto chvilinku je to z videa, co se týká majolky, všechno. A už brzo se budete moc těšit na bramborový salát, potom i na tatarskou omáčku. Mějte se fajn a užijte si Vánoc.